dobré ráno. Já jsem se rozhodla udělat teda banánové vločkové muffiny. Rozemlela jsem si teda vločky, rozmačkala jsem si banán a ten jsem smíchala s vajíčkem. Rozehřála jsem si teda hořkou čokoládu s máslem a všechno jsem to smíchala s kypřícím práškem, jedlou sodou, s kořicí. Dala jsem tam trošku teda ještě čokolády nasekané. Trošku cukru. A pekla potom nějakých 25 minut na 180 stupňů. Tak krásné dobré ráno, já vás vítám u mého nového vlogu. Dneska je teda sobota 30. května a já jsem se teď teda namalovala, už je něco kolem 9:45 a já jsem teda dneska ráno pekla tady ty zdravý banánový muffiny z vloček, na který jsem vám před chvilkou dávala takový jako recept. Je to zase vymyšlený recept, takže musíte trošku jako ty ingredience odhadovat od oka a na to, že fakt v tom není skoro žádný cukr, žádná normální mouka, prostě všechno je v tom, dá se říct, naprosto zdravý, tak jsou fakt jako výborný. Je to trošku jako banánový chlebík, takovej křupavější díky těm vločkám. Takže doporučuji, pokud si budete tady ty muffinky zkoušet, tak si k ním dá třeba zakysanou smetanu, anebo bílej jogurt řecký nebo něco takového. To jsem udělala takovou větší porci dneska a budu to brát k Marovým rodičům. Kam teď jedu vlastně, protože dneska budu dělat teda u Marové rodiny oběd, protože vždycky o víkendu dělá Marova mamka oběd. Akorát dneska teda nemůže, takže mě poprosila, abych dneska udělala oběd, takže já teď jedu teda do Lidlu a budu dělat asi nějaký žampionový noky a batátový krém. Jedem do Lidlu, protože už nemám moc času. No ne, ne. To vypadá jako první vrstva fasády. Takže už jste asi poznali, jakou budeme mít barvu domu. Hustý, ještě je to teda hodně flekatý. Tak jsem se dozvěděla, že je to teda teprve penetrace tady. Tady tohle, ale tady už u oken je fasáda daná. I ten vzor té fasády, je to takovej jemný vzorek. Takže zatím je to jenom tady takhle na oknech a na dveřích. Vlastně kolem. Prosím vás, jela jsem teď ze stavby domů na byt a stavila jsem se rychle v Pepku a v Kiku, jenom tak jako se podívat, protože předtím nebyly žádný auta, tak jsem si říkala, že tam nikdo nebude, tak je to dobrá příležitost se tam jít podívat. A objevila jsem tam teda spoustu věcí. První věc, kterou jsem teda našla v Pepku, tak je tady to držátko nebo květináček na kytku. Je to teda v takové černé matné barvě, má to tak asi, já nevím, půl metru výška a tím, že to bylo z Pepka, tak to bylo strašně levný, takže mě to stálo jenom 179 korun a mám z toho velkou radost, protože to potom chci někde postavit třeba k televizi vlastně, jak bude taková ta televizní komůtka pod televizí, tak to chci asi vedle postavit, takže tak, to je první květináček. Pak jsem tam našla takovou skleněnou lucerničku, bych asi řekla. Má to zase tak, já nevím, půl metru, 40 cm. Je na tom teda takovej zlatý detail a mám v plánu do toho dát nějakou vysokou svíčku a večer, když se to potom zapálí, tak to bude strašně hezký. Tohle mám teda z Kiku a stálo mě to jenom 189 korun. Měli to tam úplně poslední ve slevě. Pak jsem teda v Pepku objevila tady tu nádobku na limonádu, kterou už jsem chtěla kupovat v IKEA, ale nakonec jsem si řekla, že tady tahle je ještě daleko hezčí a dá se tady vlastně něco napsat na ten černý papírek. Takže tak. Takhle, že to vlastně drží na tom květináčku a je tam teda plastová taková kytička a tohle mě stálo teda 119 korun. Pod tím mám teda takovou obyčejnou chňapku, kterou jsem si koupila tady na byt. A poslední věc je teda tady ten kulatý pekáč.
nevím, neumím dneska absolutně mluvit, ale ten mě stál teda 59 korun a ten mám na nějaký kiš nebo na nějaký koláč. Takže to je můj dnešní rychlonákup v Pepku a v Kiku. Tak já jsem přijela teda před chvilkou domů, je 15.06 a udělala jsem si tady teď zázvorovou limonádu. Pokud chcete návod na to, jak rychle udělat zázvorovou limonádu studenou, bez toho, abyste museli čekat, než se schladí a nemáte led, tak prosím vás, já to dělám tak, že naliju úplně maličko horké vody vařící. Dám do toho ten zázvor, pak až to trošku schládne, tak do toho dám med a potom to zaliju normálně studenou vodou a mám to prostě jako limonádu studenou. A já si jdu teď teda jenom dolíčit pusu, protože budu teď natáčet teda haul, který už mimochodem natáčím na potřetí. Takže doufám, že už to vyjde. A pokud mi to vyšlo, tak to video vyšlo dřív než tady tenhle vlog, takže pokud jste neviděli můj jarní haul, tak se běžte určitě podívat, protože mi dal fakt zabrat. No a já si jdu teď jenom rychle udělat něco teda s vlasama. Říkala jsem si, že bych si je vyžehlila, ale pak jsem si to rozmyslela, protože má pršet nejspíš teď ještě o víkendu. A jdu si dát drtěnku. Mám teda tady tuhle moji naprosto nejoblíbenější ze všech hrtěnek, co jsem kdy vyzkoušela. Je teda od Essence, je v odstínu 03 Bold This Is Me. Je to přesně odstín, který si myslím, že mi nejvíc sedí k pleti, k vlasům, k očím, k líčení, k odstínu make-upu a tak. Prostě fakt jako je to úplně moje nejoblíbenější hrtěnka a doufám, že mi ji nevykoupíte. A ještě vám teda ukážu takovej trik, když si chci sladit stíny s rtěnkou, tak já mám strašně ráda tu rtěnku prostě použít i na spodní víčko a jenom to takhle honce rozetřít a ono se to prostě sladí krásně s tou rtěnkou a navíc mě prostě přijde, že mi sedí tady tato barva i jako stíny a i na tu pusu i tak, takže ještě si dám takhle trošičku pod oči. Tak to jako lehonce rozmažu jenom prstem. A myslím, že to vypadá hrozně hezky a tak se to jako celý sladí. Takže jdu natáčet haul. Mám tady za sebou už položený věci, takže jdu konečně na to. Doufám, že mi to vyjde. Jdu natáčet. Omlouvám se za hučení pračky. Dneska máme na večeři, tady mám desert po večeři tapiokovej s lesním ovocem. Tady ten salátek, jak se to jmenuje? Nevím. Hakame? Vakame. Vakame salátek. Pak tady Mara má sushi a já tam mám ze dva kousky. A já tady mám něco jako pokébol s vajíčkem, maso hovězí, dole rýže, nějaká zelenina. Tady leží v posteli. Dobré ráno, Kubuňko. Jo. Tak krásné dobré ráno. Je teda 9 hodin a my jsme dneska měli v plánu jet s Marou do IKEA, což jsem vám říkala, mám pocit, v minulém vlogu. A měli jsme nakupovat spoustu nábytku. Měli jsme jít pro komody, pro zrcadla, pro křeslo a spoustu dalších věcí do domu.
ale stalo se pár takových věcí, kvůli kterým nejedeme dneska a budeme muset jet až buď to v týdnu, anebo příští víkend. Dneska je naprosto hrozně, doufám, že mě slyšíte, protože to tady úplně bubnuje, jak prší. A my jsme se rozhodli, že místo IKEA si uděláme takovej odpočinkovej den, takovou odpočinkovou neděli. Když si uděláme tu odpočinkovou neděli, tak musíme teda ještě něco udělat na domě. Respektive Mara s Marovým taťkou musí něco svařit na domě, nějaký železo. A já jedu teda s něma a chci si zacvičit. Mám na sobě teda zase sportovní oblečení a... Zase si půjdu zacvičit, zase mě to trošku jako chytá a začínáme jíst zdravě a tak. No, takže my teď jedeme na dům. Já vám ukážu, co je tam novýho. Mám pocit, že už je udělaný skoro všechen sádrokarton. Už je udělaný v kuchyni, je to tam připravený na digestoř, která už tam je. Část fasády je udělaná. Hned jak bude hezky a nebude takhle hnusně pršet, tak teď se bude dělat i zbytek fasády. Tak krásný den, dneska je teda pondělí a já jsem se vám včera neozvala i přesto, že jsem měla v plánu, že to bude taková jako natáčecí neděle, že si udělám takový relaxační den, že budeme s Marou tady se koukat na Netflix, že si dám masku, že si prostě umyju vlasy a udělám všechno tohle. A nakonec to skončilo tak, že jsme si nakoupili horu jídla a skončili jsme celý den jenom u seriálu. Takže jakoby nebylo úplně co natáčet. Jsem vám chtěla doporučit dva seriály. Já vám je tady nejspíš hodím někam a jedno z toho je teda Atypický v češtině a na to jsme se včera koukali celý den. Už předtím jsme se na to koukali a strašně nás to baví. Je to mega dobrý seriál a určitě vám ho doporučuju. Pak jsme byli jenom na procházce a v podstatě fakt jsme celý den jenom leželi u seriálu a jedli a byli na procházce, no. Takže úplně to nebyla produktivní neděle. Každopádně dneska je teda pondělí. Je už něco kolem 16:15, mám pocit. A my teď jedeme teda s Marou na dům a protože jsem vám v sobotu neukázala, co je tam novýho, tak vám to ukážu dneska. Mám pocit, že už by měly být hotový všechny sádrokartony, že už taťka dneska tmelil dokonce a už by tam měla být teda udělaná taková součást digestoře, kam se pak ta digestoř vloží, takže to bych vám ukázala a ještě vlastně jsem zapomněla, že jsme včera už dávali do košíku všechno, co budeme kupovat v IKEA, protože jsme se rozhodli, že to nakoupíme přes internet nejspíš, nebo objednáme a někdy teď v týdnu, nejspíš ve středu proto pojedem, jenom aby jsme tam nemuseli jako extra pochodovat hodiny, takže do IKEA se chystáme teď. Takže se těším. No a my jedeme na dům teď. Tak, my jsme teď přijeli teda na dům, stavili jsme se ještě na kávu, na benzínku a Mara tady teď brousí na vrchu trámy. Potkali jsme se tady ještě s mým taťkou, který teda už udělal velkou část tmelení sádrokartonu. Ukážu vám to. Teď jsme teda v kuchyni a tady už je strop zatmelený, to znamená,
že jsou zadělaný ty spáry mezi tím sádrokartonem a tam, kde jsou hřebíčky, tak jsou vlastně zahlazený, aby se to pak už mohlo malovat rovnou, a udělal vlastně tady to v kuchyni. Pak udělal skoro celý tady ten vršek, strop vlastně v ložnici a v pracovně a v šatně. A tam je Mara. Ty čekáš na mě, až domluvím? Aha, dobrý, tak jo. To je ale šikovný muž. Tak a tady je, jak jsem říkala, nachystaná už ta díra nebo ten otvor na digestoř. Spousta z vás jste se mě ptali na Instagramu, kde budeme mít vlastně tu digestoř, protože já jsem tam přidávala teď fotku kuchyně a nebylo to tam vůbec vidět, my to tam vlastně nemáme naznačený. Tak digestoř bude přímo takhle samozřejmě nad varnou deskou, která bude tady uprostřed linky, a nad tím bude takhle digestoř, která bude zabudovaná vlastně do sádrokartonu, takže nepůjde v podstatě ani vidět a bude vidět jenom takový obdelníček, takže tady už je to nachystaný na digestoř a tady je schovaná, tady na nás už čeká ta digestoř, ale to není nic zajímavého. Je prostě digestoř, která bude zabudovaná, takže to je nejspíš všechno nového. No a já už jsem se s váma chtěla jenom rozloučit, takže doufám, že se vám tady ten vlog líbil. A uvidíme se určitě u dalšího, kdy už bude hotová určitě fasáda, úplně celkově. Mělo by se tady už začít nejspíš malovat, dělat podlahy. Vezmeme vás do IKEA, kde půjdeme nakupovat už nábytek a tak. Takže doufám, že se vám tady ten vlog líbil. Určitě mi dejte vědět v komentářích, jestli vás tady ty vlogy o domečku baví, a můžete nechat like, sledovat mě na Instagramu a já se na vás budu těšit u dalšího videa. Takže se mějte krásně a pa.